dobrý večer a já se vás hned na úvod zeptám takovou interaktivní otázku. Kdo z vás by se podíval na film Indiana Jones a záhada ztraceného popela? Je tady spousta nadšenců do filmu Indiana Jonese, ale možná pro některé z vás to nezní až tak dramaticky jako ztracená archa. Jenomže popel a archa mají jednu věc společnou. A tou je rozhodnutí konkrétních lidí. Já sama popel miluju už 3 roky a podle mě je popel brilantní. A teď bych vám poměrně jednoduchými úvahami, takový jako selský rozum, tak bych vám chtěla ukázat, kam až popel sahá. Tak hned na začátek. Když máte popel, tak něco hořelo. To je jako 7letního studia. A jenomže když něco hoří, tak to hoří buď proto, že vy chcete, aby to hořelo, že máte kontrolu nad tím ohněm a ovládáte ho, anebo to hoří zcela nezávisle na tom, co vy chcete. A když máte kontrolu nad tím ohněm, tak vy ho můžete využít vícero způsoby. A z toho všeho pořád máte popel. Vy můžete topit, vy můžete vařit, vy si můžete vyrábět nástroje, jako je keramika nebo jiné kovové nástroje. Na to všechno potřebujete oheň. Ale abyste ho zapálili, tak potřebujete palivo. Palivo v podstatě v pravěku můžeme rozdělit na takové 2 základní typy. Jedno je dřevo a druhé je usušený dobytčí trus. Obě dvě ale musíte připravit. Musíte jít do toho lesa, vzít sekeru a pokácet ten strom, nebo to dřevo sesbírat a doma si ho někde uskladnit. Dost pravděpodobně na místě, kam vám nebude zatékat, pršet a tak podobně, aby vám zůstalo v takovém stavu, abyste ním mohli topit. To stejné, nebo velmi podobné, platí právě i pro ten dobytčí trus. Ten taky musíte nějakým způsobem sesbírat, někde ho nasušit a potom ho někde uskladnit. S obou dvou a potom můžete dovodit zase další zajímavé věci. To znamená, že když lidi na konkrétní lokalitě byli schopni využívat ten oheň na ty různorodé účely po celý rok prakticky a topili dřevem, tak muselo kolem růst dostatek stromů, dostatek dřevin. Odkud by to mohli brát, protože úplně nedává smysl, že byste si to vykáceli během prvního roku a pak jako čekali, že nějak bude, i když i takový případ v prehistorii máme. A u toho dobytčího trusu zase předpokládáte to, že ty lidé měli ta zvířata někde v blízkosti, a to třeba po větší část roku. To znamená, že budete očekávat, že buď tam najdete nějaké ohrady, odkud by se to dalo dobře i sbírat, protože asi úplně nikdo neběhal po loukách za krávama a tak dál. Takže i vy vlastně od popela se dostanete k sekeře nebo k ohradě pro krávu. Ten popel samotný, když už vám vznikne, tak zase se na něj dají aplikovat další rozhodnutí v závislosti na tom, kde vy ho máte, protože když budete chtít vytápět dům, tak ten oheň asi nezaložíte na zahradě. A to stejné, jako když budete chtít vypalovat keramiku, tak to nebudete dělat nad ohništěm jako špekáček. Takže vy si vybíráte i ten prostor. A ten prostor souvisí s tím popelem tak, že když to místo využíváte každý den, jednou za týden, je to například uvnitř domu, tak nebudete chtít, aby se vám tam ten popel hromadil a vy ho budete vynášet. To znamená, že ten odpad, který vznikne, tak vy vezmete a transportujete ho někam. To kam se zase řídí tím, které místo vy považujete za sociálně přijatelné k tomu, abyste tam vynesli odpad. A tvoří se třeba hromadné odpadní jámy a tak dál, kde jde vidět, že třeba skupinka lidí, nějaké sousedství, má tady jednu odpadní jámu. Tady ty druhý zase jsou víc jako spolu, je to třeba jedna větší rodinná buňka a mají svoji vlastní. Nebo naopak, každý dům má svůj vlastní hnojník nebo něco, kam ten popel vynáší. Tohle, co jsem vám teď popsala, popel, oheň, palivo a věci k tomu, co se vážou, tak tomu se v archeologii obecně říká operační řetězec. Takový osekaný operační řetězec je například i recept. V
tom receptu vám sice neřeknou, že brambory nebo rajčata někde rostou, jak je máte zasadit, jak se o ně máte starat a tak dál. Ten úplný začátek tam chybí. Zrovna tak, jako chybí úplný konec. Že možná potom, co dovaříte, by bylo asi dobrý umít nádobí. Ale to jádro, to, jak je ten recept popsán, to, že víte, co potřebujete, kdy to máte dělat a jak, tak to je v podstatě takový operační řetězec. Kde už se to použilo, ten popel? Není to úplně nové, zpravidla se popel zkoumá hlavně na lokalitách, které buď celé lehly popelem, že schořely celá vesnice, nebo ve velmi konkrétních situacích. Například já jsem během své diplomové práce zkoumala spálený dům, který je starý zhruba 7000 let, v Turkmenistánu, což je polopoušť. A ten dům byl vystavený z nepálených cihel a v podstatě celý byl pohřben popelem a jinými spálenými vrstvami. A díky analýze popela a dalších artefaktů s tím souvisejícím se mi podařilo zjistit, že zhruba prvních 60 cm toho materiálu se váže k požáru. Ten dům skutečně schořel a dost možná tomu požáru někdo pomohl. A ten zbylý materiál nad tím, tak ten budu zkoumat teď během svého dalšího výzkumu. Ale co mi přišlo velmi zajímavé, bylo to, že vlastně ten odpad po požáru a tak nikdo neodklidil, i když stěny pořád stály. Ten dům se dal spravit, ale nikdo to neudělal. Co vám tím celým chci říct, je, že popel, i když se zdá jenom jako odpad a nezáživný a bezcenný v podstatě, tak není. Stačí, když změníte svůj úhel pohledu a vidíte, kam to až sahá ty informace, co vám je schopný dát. Žádná věc pro archeologa není bezcenná a každá má svůj příběh. Děkuju. Hanka Kubelková.